křídla, jako mají ptáci, a smět vzlétnout s nimi do oblak. Jo, to jsou štekry asi... Mnoho příznivců se i letos sešlo na mistrovském klání nedaleko městečka Frimburg. Všichni, kdo přišli, mohli zhlédnout, či se dokonce zúčastnit mistrovství světa v jízdě na ruském bobu. Sport, jehož tradice sahá do hluboké minulosti, skýtá svým příznivcům mnoho vzrušujících chvilek napětí a adrenalinu. Již svou povahou se řadí mezi sporty dynamické a nebezpečné. Pocit pilota bobu je prý srovnatelný s pocitem pilota ruského stíhacího letounu. Letošní ročník sebou přinesl velikou změnu. Po dlouhých sporech a tahanicích se Mezinárodní federace ruských bobů rozhodla pro nevyhovující parametry opustit dráhu starou, lakatošku, a vybudovat dráhu novou, hřbitovní. Zavzpomínejme si na chvíle minulé a poté vám představíme dráhu nově vybudovanou. Konečně jsme u mistrovského klání. Začínáme u kategorie nejmenších, juniorky a junioři. Stejně tak, jako v jakémkoliv jiném sportovním odvětví, se i při závodech na bobech největší naděje vkládají do přípravky. Mladé generaci se věnuje mnoho času, peněz i trpělivosti. Výsledkem je, že odvážná, téměř dvouletá závodnice s doprovodem suverénně zvládla trať. Páže, páže nedokáže, páže nedokáže, stéci každý rád.
celé dnes.